Dnešním hostem Houseboatu je Karel Janeček. Vítám tě, ahoj. Ahoj. Pokaždé, když mám nějakého jako slavného hosta, tak dělám to, že se ptám lidí kolem mě, tak jako nahazuju, co si takého myslíte o Karlovi Janečkovi, nebo kdo to pro vás je, Karel Janeček. A je to velmi zajímavé, protože se mi jako vyštěpilo několik polarit, kam si tě, aspoň lidi v mé bublině, v mém okolí někam zasazují, abych se s dovolím těchto témat dotknu. Ale první bych se zeptal vlastně tebe, protože jasně, znám tě a asi všichni, kdo tě znají, tak vědí, že jsi spolumajitelem firmy, která je klíčovým obchodníkem na burze, je to tak? Ano, na derivátové burze. Na derivátové burze, to je důležitá poznámka. Ale pak se to začíná už štěpit tvé ostatní aktivity, o kterých, pokud vím, si v posledních letech naopak zavadil mnohem výrazněji, do kterých se začal jako pouštět mnohem víc, než do toho burzovního derivátového obchodování. Tak prosím, Karle Janečku, kdo jste profesně? Nechci se pouštět do žádné hlubinné psychologie. No, já myslím, že jsem, kdybych měl charakterizovat nejstručně, tak asi sociální reformátor. Autor volebního systému D2.1 a z toho plynoucí aktivity, které dělám, které spočívají právě v reformách demokracie a společnosti. A tím se tam seš ty, tím se nejvíc cítíš být. Ano, tam se nejvíc cítím být. Volební systém funguje už na několika místech světa, ten, který se vymyslel. Na více místech funguje samozřejmě. V České republice funguje povětšinou takzvané participativní rozpočtování, kdy lidé hlasují o státě rozpočtu města nebo obce. Také fungují takzvaný školní PBčka hodně intenzivně na školách, kde hlasují děti. Což si PBčko myslím, jako plebiscit? PBčko jako participatory budgeting. Participativní rozpočtování. No a pak máme také některé aplikace ve světě, který bych, pokud bych měl jmenovat jednu, tak bych zmínil New York, kde vlastně již 5 let jsme dělali participativní rozpočtování jako jejich partner. Kde se právě používá mimo jiné metoda D2.1. Můžeš ještě vyjmenovat třeba další místa země, jenom tak jako vysázet země, kde to už ve funguje? Ve Francii, ve Skotsku jsme měli hlasování, v Řecku jsme taky měli nějaké hlasování, v Indii proběhlo hlasování a dokonce myslím i v Číně jsme měli nějaké lokální hlasování. Úplně zjednodušeně řečeno, ten tvůj volební systém dává každému člověku 3 hlasy, 2 kladné, 1 negativní. Je to tak? Není to tak úplně přesně, je to parametrický systém, záleží na aplikaci. Ano, a to záleží na tom, kolik je vyhrávajících možností neboli vítězů. Přesná definice, nechci to komplikovat, ale... Už teď se bojím, kdo říká, je to vůbec. Ne, tak definice, zjednodušená definice je taková, že každý volič má více plusových, více pozitivních hlasů, než je vyhrávajících možností. A zároveň může mít, a to už není nutné, může mít také hlasy proti, mínusové hlasy, kterých nesmí být více než polovina těch plusových. Takže kdybychom řekli příklad, prezidentská volba. Jak by se mohl volit prezident, aby to nebyl konflikt, nenávist? Jedna vítězná volba. Jedna vítězná možnost. Takže jeden aspoň vítěz. 2 tím pádem ano, volby musí být přesně tak, člověk. Ale aspoň 2 plusové hlasy, to znamená, každý volič může volit minimálně pro 2 lidi. Dokonce pravděpodobně lepší k aplikace je možný mít možnost volit až pro 3 lidi. To znamená, tak to pravděpodobně pro mě znamená matematicky pravděpodobně. Matematicky právě záleží na konkrétní aplikaci. Pokud by bylo málo kandidátů, pokud by třeba bylo jenom 8 prezidentských kandidátů nebo 7, tak asi tak je lepší mít 2 hlasy, ale kdyby těch kandidátů bylo třeba 10 a více, tak už je skoro určitě lepší mít 3 hlasy. Opět, také záleží na situaci. Pokud bychom byli v zemi, v situaci, kde potřebujeme nutně najít co nejvíc konsenzu, tak by těch hlasů mohlo být teoreticky víc. Ale pak už jakoby ten marginální přínos už není velký. Takže kdybych to měl jenom zestručnit, tak ta konkrétní aplikace pro to, jak by se měl volit český prezident, nebo třeba americký prezident, nebo všichni ostatní prezidenti, tak v současné době by bylo 3 hlasy pro, to znamená, každý volič může volit až pro 3 lidi. A jako možnost, a to záleží i na zemi, většinou by bylo dobré mít i 1 hlas proti. Ale to už není to podstatné. Já zdůrazním, že podstatné na D2.1 je takzvaný efekt více hlasů, více hlasů, než je vyhrávajících možností nebo kandidátů. Já přemýšlím, co to pak může udělat. V ideálním případě opravdu vypadne jeden člověk, který bude mít prostě nejvíc hlasů a vlastně opravdu konsenzuálně a pod ním bude druhý nejvíc oblíbený, třetí nejvíc oblíbený, jednoduše podle počtu těch hlasů. A bude-li i záporný hlas, tak se určitě objeví někdo, kdo bude mít i nejvíc těch záporných hlasů. Ale co když
by to vyhrál. Člověk, dovedu si představit, třeba současný pan prezident Zeman dosti polarizuje společnost, že by se mohlo stát, že by měl vysoký počet kladných hlasů, určitě spousta lidí, kteří mu velmi věří a fandí, a má spoustu lidí, kteří mu nevěří, takže by měl i vysoké záporné hlasy. Co potom s takovým teoretickým kandidátem? Pan prezident Zeman už nemůže kandidovat, takže to prosím není vůbec nijak z mé strany konfliktní příměr. Jasně. Tak je pravda, že pokud aplikujeme i minusové hlasy, tak se zásadním způsobem zdůrazňuje extremismus a populismus, který se tím hodně, hodně oslabuje. Mm-hmm. Protože ty extremisty, ty lidé rozdělující společnost, přitáhnou ty minusové hlasy. Já bych ovšem ale chtěl zdůraznit, již ten efekt více hlasů, ten má v sobě to hledání konsenzu. Protože kdybychom vzali konkrétně teda pana Zemana, který už kandidovat nebude, tak a my jsme vlastně před volbami prezidentskými rozdělili občanskou hru Prezident 2.1, tak tam, když se podíváme na výsledky, tak vidíme, že ačkoliv pan Zeman by byl třeba první, kdyby byl jenom jeden hlas, to jsme měli, tento výsledek jsme měli, když jsme dělali předvolební průzkum v naší hře, teda pan Zeman nebyl první s jedním hlasem, protože to nebyl reprezentativní vzorek, a to není podstatné pro tuhle diskuzi. Tak každopádně, pan Zeman by mohl být první, kdyby se volilo jenom jedním hlasem a kdyby vyhrával ten, kdo má nejvíc hlasů bez druhého kola. Ale jakmile by hlasy byly dva nebo dokonce tři, tak už by první nebyl. Protože finta je totiž v tom, že proti kandidáti, kteří se hlasy rozdělují, nastává takzvané vote splitting, tak jsou ale aspoň někteří z nich více konsenzuální. To znamená, ten, kdo volil pro pana Hilšera jako svoji první volbu, by s radostí dal třeba svůj druhý hlas panu Drahošovi a tak dále. Ano. Tím pádem, a vlastně ty čísla jsme viděli přesně, jak vypadaly, v tom smyslu, že pan Zeman měl hodně prvních hlasů a neměl skoro žádné druhé a třetí hlasy. To ukázoval, že jako on jako kandidátu společnost rozděluje. Když to třeba pan Hilšer, to byl zajímavý příklad, ten měl nějaký počet prvních hlasů a měl druhých hlasů dokonce ještě víc než těch prvních. Jasně, že si lidi říkali, ten by mě nevadil. Že si neříkali, toho bych si tam moc přál, ale byl tak, by fajn. Mě nevadil, a s tím bych byl taky spokojený. Sice úplně ta moje největší volba, ale taky budu rád, když tam bude tento prezident. A to je právě ten konsenzus, který potřebujeme hledat. My potřebujeme takové kandidáta, který dokáže sjednotit lidi, že bude první volba pro část z nich, ale bude pro mnoho z nich i druhá volba a budou spokojeni. To znamená, s tím výsledkem bude spokojeno mnohem víc lidí. To je ten úplně radikální obraz, změna demokracie, radikální upgrade. Je to vlastně lék na dnešní společnost. Která se rozděluje. Ano, která se bohužel velmi rozděluje. Která se přesně tak, dnešní společnost se extrémně rozděluje. Proč? No, protože se vyplatí, fyzicky se vyplatí lhát a manipulovat, aby člověk uspěl. Ano. A to je strašný. A proč to tak je? No je to proto samozřejmě, že volební systémy nejsou dobrý. To, co máme, prostě nefunguje dobře. Ale proč to nefunguje dobře dneska? Fungovalo to dobře před 50 nebo 100 lety? No, protože jsou zde další faktory. Jeden z těch faktorů jsou sociální sítě, které umělým způsobem vytváří bubliny. Polarizují velmi silně. Si můžu jenom perličku. Já nepatřím úplně do křídla podporovatelů premiéra Babiše, ale nejsem jeho kategorickým odpůrcem. Kolem mě jsou mnohem militantnější lidi. Ale tím, že v té mé bublině je, ta moje bublina je jakoby spíš opatrně k panu premiérovi, tak já, když dokonce zajdu na Facebooku přímo na jeho stránky, přímo se podívám na jeho post, tak mi Facebook stejně vyfiltruje nahoru ty, kteří premiéra Babiše kritizují. Ano. A to já nechci. Ano. Já chci naopak slyšet ty, co ho chválí, abych si řekl, aha, teď já mu křivdím, já se pletu. Já nechci, aby mě to furt otloukalo o hlavu, že mám pravdu. Ne, já chci diskutovat, ano, já se chci bavit. To je přesně ten průšvih. A je dobré si uvědomit, že to není tak, že by někdo zlej vymyslel algoritmus, aby rozdělal společnost. Vůbec ne. Co je ta účelová funkce? Ta účelová funkce je čistě maximalizovat vaši pozornost, nebo maximalizovat počet prokliků a maximalizovat reklamy. No a co to, a jak to ty algoritmy nebo umělá inteligence dělá? Přirozeným způsobem vám zpe vlastně příspěvky z bubliny, s kterou souhlasíte, aby se to líbilo každému. A ještě nevíc tomu, nejen to, ale dokonce ještě uvádí do extrému víc. To znamená, je taktický člověku nabídnout příspěvky z jeho bubliny, posunutý do extrému a posouvat to do extrému ještě více, protože tím zaujme jeho pozornost. Ano, on říká, že by to bylo fakt tak hustý a jde dál. A klikne přesně tak. Takže to je ještě horší, než to vůbec horší, než hrozný. Kdyby to někdo ty algoritmy napsal, aby byly zlý, tak to neudělá tak hrozně, jak to ve skutečnosti je, čistě spontánně. A to je prostě obrovský průšek. No a z toho vyplývá všechny problémy, nebo všechny, mnoho z těch problémů, které máme, to, jak je společnost rozdělená, co se děje v Americe, samozřejmě není otázka pouze České republiky. To je globální
otázka. Opravdu, a vyplývá je to z toho, že prostě demokracie jsou na krach. Jsou v totálním průšvihu. A ještě jednou bych chtěl zdůraznit, D2.1 je skutečný lék, protože to úplně otáčí ten systém. Otáčí to tím, že hledá konsenzus. A co to třeba otáčí, je předvolební kampaně, když si představíme, že... Já se musím ještě zdržet. Tady zaznělo, demokracie jsou na krach. No. To je velmi dramatická věta. No, ano, je, ale... Já si to myslím, no. Veme si ty společnost tím, jak se obrovské, když vememe čisté statistiku, Gallupov ústav, to je několik let, ale jaký je mediánový volič republikánů, demokratů, vememe si příklad v Americe, největší demokracie, nejstarší demokracie, tak to je prostě nějaká křivka a ty demokrat, republikány bychom to vzali na jednoduše třeba pravolevý ose, ale prostě nějaká preferenční osa, liberalismus, konzervatismus, republikán, demokrat v roku 97 se vidí a ty čísla, takhle se to rozšíří. A to byl takovýhle rozdíl v nějakých rozumných hodnotách. A ten rozdíl je řádově nebo možná pětinásobně větší. Takže ta společnost se fakt dramaticky rozděluje, lidi se sobě vzdalují. Lidi se vzdalují a lidi už se nesnáší potom, nebo potom je prostě problém. Vlastně člověk volí jinou stranu, v daném případě republikánů místo demokratů, a lidé nejsou schopni komunikovat. Jasně. A to je prostě, ano, a lidé dokonce ztrácí i práci. Dneska se odváží vyjádřit nějaký názor a může to být obrovský průšvih. To je další téma. Pravda je i politické preference. To je pravda. I x mých přátel neřekne ostatním, koho jako volili, a přitom si o tom chtějí popovídat, a tak stranou mi to pošeptají, koho volili třeba. A stydí se přiznat, že volili Babiše, Zemana, a přitom legitimně můžou, ať je volí. Že? No prostě, jasně, samozřejmě. Tak děkuji za tuhle odbočku, ale já jsem ti skočil do řeči, co by to udělalo s volebními kampaněmi. Ještě ano, ty volební kampaně, to je taky takový další velmi jednoduchý, já říkám, no to je jednodušší věci, evidentní, ale extrémně silný argument. A to je, když si představím, jak bude vypadat prezident, například prezidentská předvolební kampaň u systému D2.1. No tak to ani omylem nebude nenávistná kampaň házející špinu toho druhého, ale naopak bude to kampaň konstruktivní a pozitivní. No jasně, protože já chci být aspoň druhá nebo třetí volba. Ano, přesně tak. No pokud chci vyhrát, nebo pokud chcete vyhrát, tak musíte mít nejen svoje primární voliče a musíte přitáhnout ty druhé a třetí hlasy. To znamená, ty kandidáti nemůžou se štvát proti sobě, to by neměli šanci. Naopak je motivace konsenzus, a je, takže já jako, pokud by byl kandidát z D2.1, no tak bude říkat, mně se líbí program tady kandidáta B nebo kandidáta C, tohle ta část programu se mi líbí, já ji mám taky, dokonce ji mám ještě lepší. Ano. Takže logicky budu chtít přitáhnout voliče kandidáta B a C, abych měl vůbec šanci. A takže tam pak nastává reálně soutěž i ta přetahovaná, což je legitimní. Samozřejmě soutěž a dokonce i předvolební soutěž nebo předvolební kampaň může být kreativní soutěž. To znamená, vlastně i ty náklady na předvolební kampaně nebudou ztracení vyhozený peníze, což dneska je to ještě horší. Dneska se platí negativismus a vzájemný zvyšování nenávisti. To je strašný. A to všechno způsobuje zbytečně nebo prostě nedobrý volební systém. Neříkáte, senátní zrovna špatný, teda mimochodem. Parlamentní je mnohem horší. Jo, ale když budeme ten senátní, tak prostě je tady úplně zbytečné rozdělování společnosti. A dá se dosáhnout, jak už jsem vysvětlil před chvilku, dá se dosáhnout pravého opaku. Takže to je otočka úplně o 180 stupňů a my můžeme mít demokracie, která fungovala nějakým rozumným způsobem přes 100 lety se špatným volebním systémem, udělat tento skok a budeme mít prostě nevídanou možnost svobody a vzájemné prosperity a podpory. Před každými volbami je možné si na webu vyzkoušet tu kalkulačku s volebním systémem D2.1? V podstatě teď poslední dobou jsme to dělali před každými volbami. No. A jaká je ta webová adresa? Teď jsme měli volebnitrenažer.cz nebo volbyjinak.cz, to bylo teď pro tyto volby. Jo, já to dám i do popisku pod to video, kdo byste chtěli. Volebnitrenažer.cz, ano. Až přijdou nějaké další volby, tak to zase bude zprovozněné. Ano. Takže před každými volbami klidně, tak pro legraci si to může každý vyzkoušet, aby si řekl, co to udělá. Přesně tak. A zároveň to může být něco poučného, protože uvidíte kandidáty a bude si moc třeba něco přečíst. Já si nedovedu představit, jak se někomu nabízí volební systém. Karel Janeček přiletí do New Yorku, zaklepe na radnici a řekne, dobrý den, je tady
nevím, před lety pan Giuliani, já bych s ním rád mluvil. Oni řekl, no jasně, takových je tady tisíc, tak si tam levište dozadu. Ne, jak se to dělá? Jak se vlastně člověk vůbec dostává do těch sfér a jak se vůbec nabízí změna volebního systému? No, to je zajímavá otázka. Já úplně nevím, jestli budu schopný odpovědět. Samozřejmě to přes kontakty hodně. Je pravda, že já jsem v roce volební systém D21 jsem vymyslel v roce 2013. V roce 2012 jsem vytvořil volební systém proti korupci, jehož jádre, nebo který byl na bázi hlasů proti. Až v roce 2013 jsem měl ten nápad s efektem více hlasů. A proč o tom mluvím? Protože to bylo na jaře, na jedné diskuzi na právnické fakultě jsem měl tento nápad, na základě právě námitky oponenta, to není podstatné. Prostě, a potom asi o dva měsíce později, protože mi bylo hned jasný, nebo ten večer, když jsem se nad tím zamyslel, tak mi bylo jasný, že to je věc, která je globální, která není pouze proti korupci v České republice. Tak jsem začal dělat cestu po Spojených státech, měl jsem několik setkání s různýma institucemi ve Spojených státech. Takže to byla jedna cesta, tam jsem začal nabízet. S New Yorkem jsme se potom, to nevím přesně, jak jsme se dostali na ně, to myslím, že bylo přes, prostě, že člověk zná nějaké osoby nebo osobnosti, které se tím zabývají. No a v současné době ale chceme pokračovat. My teď jsme velmi aktivní jako institut v oblasti, jedna z těch oblastí je právě volební systém. A chceme ho nabízet dále a dokonce máme v plánu iniciovat změnu i volebního systému v České republice, konkrétně změnu volebního systému do Senátu, kde by aplikací D21 by jsme například se zbavili druhého kola a tak dále. Ušetřená spousta peněz, ale to je pouze ta, já bych řekl, to je pouze ta nejmenší část, ta změna ostatní je mnohem důležitější. Že by byli mnohem víc konsenzuálnější kandidáti, kteří by tam byli. Karel Janeček jako jméno pro hodně lidí představuje taky jako úspěch, že to jde. To se mi líbilo, že inspiruješ spoustu lidí, nebo v mém okolí zase, kteří řekli, jo, to je přece nějaký kluk, který vystudoval matiku nebo matematiku a fyziku u nás, a najednou funguje jako mezinárodně. Že se dá prosadit na mezinárodní scéně. Že se dá, že ta dnešní doba zase je úžasná v tom, že opravdu práva a možnosti jednotlivce jsou tak obrovské, že se dá došáhnout do mezinárodního biznisu, do mezinárodního systému voleb a podobně. Jak bys popsal svoji cestu od Karla Janečka, já nevím, který na základce má rád matiku a vyhrává olympiády, po Karla Janečka dnes? No. Samozřejmě, vyberte 2-3 uzlové body. To. Já rozumím. Tak pro mě jeden z těch uzlových bodů bylo, když jsem si v pubertě uvědomil, že ten svět, ve kterém žijeme, takže není zcela svobodný. Já jsem byl vždycky člověk, který miloval svobodu. Prostě to bylo pro mě klíčová hodnota svoboda a také spravedlivost. A vlastně, když jsem byl v pubertě, tak i po sametové revoluci, těsně po sametové revoluci, to mě bylo 16, tak jsem si ale uvědomil, že na to, aby člověk měl tu skutečnou svobodu, tak možná nenutně potřebuje. Já jsem si v té době myslel, že potřebuje. Rozhodně to ulehčí mít zdroje, mít finance, mít peníze, aby člověk byl nezávislý. Jo, to je fajn. Je to fajn. Potvrdí každý. A tak mohou být lidé, kteří mají svobodu i bez peněz. Jo? Ale je to rozhodně jednodušší. A já jsem zároveň chtěl taky, měl ambice a v tom dobrém slova smyslu něco posouvat, něco zlepšovat a tak. A prostě ke všem těmhle těm věcem je dobrý mít kapitál. Takže u mě se stalo to, když mě bylo těch 17, 18, 19, tak jsem si řekl, že je důležité, abych měl dost peněz, takže jsem chtěl zbohatnout. No a to jsem tak nějak trošku nakodovaný a pak jsem šel jsem samozřejmě dělat matfiz, protože to bylo... To jsem měl trošku nakodovaný. Nebo to jsem si sám řekl, že si to přeju. Jo, to byl definovaný cíl. Mám cíl, chci vydělat peníze. Ne úplně konkrétně, ale jeden z mých cílů bylo, že si chci vydělat peníze. Takže byl jsem tomu otevřen. Začal jsem studovat matfiz a zároveň jsem studoval VŠE a dostal jsem se prostě na stipendium do státu a vybral jsem si třeba studium financí. A finance mě zajímaly, tady mě zajímá kuponová privatizace a tak dále. Takže vlastně nějakým přirozeným způsobem jsem se dostal k těm financím. Pak jsem začal dokonce pracovat pro jeden hedge fund. Poté jsem dělal doktorát ve finanční matematice, což je stochastická analýza, prostě matematika s aplikací ve financí. No a tímto způsobem to pokračovalo. No. Takže to byla taková vlastně cesta nějakým smyslu přirozená, nebyl to úplně šok. Co byl možná pro mě v mém procesu takový
velká zajímavost, velká zajímavá odbočka, byl blackjack. Když jsem se v Americe, když jsem byl, tak jsem se seznámil s tím, že se dají vyhrávat v kasínech peníze, a to bylo něco pro mě, protože když jsem něco takového slyšel, já jsem vždycky miloval hry samozřejmě, byl jsem vždycky hráč karet, všeho možného, a že by člověk chodil do kasína a ještě tím vydělal peníze, tak to bylo úplně pro mě největší. No tam se většinou ty peníze prohrávají. No samozřejmě, kasínu, ale když člověk umí počítat karty, tak to minimálně šlo, nevím, jaká je situace dneska, dneska už to je možná těžší. A takže šlo to, vydělal peníze, a já jsem tomu, sice se mi tomu nechtěl věřit, tak jsem se rozhodl napsat si software, tak jsem napsal, sám se napsal software na Monte Carlo simulace, to znamená program, který hraje sám se sebou a odehraje třeba 100 000 her a pak vyplivne statistiku, jak to ve skutečnosti je. A to byl můj první, a mohu říct si, co světový úspěch, protože ten software, co jsem napsal, který jsem původně chtěl psát jenom pro sebe, tak jsem zjistil, že je 9x rychlejší než konkurenční software, který používají profesionálové hry Blackjack. No tak to bylo logický, že ho teda začnu nabízet přes sociální sítě, už tehdy teda v Americe internet byl aktivní v roce 95, co jsem to napsal, tehdy jsem byl na diskuzních skupinách a tak. No a vzhledem té rychlosti, a tehdy byl počítačů čas extrémně drahý ještě, protože na to, aby ten počítač hrál třeba těch 100 000 her, tak u mýho programu potřeboval třeba 4 hodiny, o to konkurenčně potřeboval 3 dny. Ano. Jo, takže to byla velká, docela velký skok, téměř ořád v rychlosti. Takže to byl můj první úspěch, protože těch programů jsem prodal hodně. No. Teďka k tomu blackjacku nemůžu pominout tu historku, že někde v kasínu tě vyvedli, že jim vyskočil tam ten chlapík, moc vyhrává, tak poprosili, ne, vy už tady nehrajte, to je krásná historka. To mě vyvedli hodněkrát, hodně kasínek. Celkem v Las Vegas jsem byl takzvaný Griffin's Book, což je kniha, kde je seznam. Jednak seznam podvodníků a jednak seznam profesionálních nebo dobrých hráčů blackjacku, který počítají karty. A to je prestižní věc, ne? Svým způsobem je to prestižní věc, ano. Já když jsem vždycky tam jsem, tak já jsem na to byl celkem pyšný, v té době to bylo studia. Na druhé straně pro toho, kdo se tím opravdu zabývá víc, tak je to samozřejmě blbý, protože pak se mu zhorší ten přístup. No, neskončil úplně, protože ty potom ty profíci třeba se namaskujou a hrajou různě v kasínech. Jasně, nebo já nevím, jak je dneska, tehdy to tak určitě bylo pod různými jmény. V Americe mít takzvanou fake ID, mít prostě, to není občanka, ale to je zaměstnanecká karta, kde má člověk jiný jméno, to není nic nelegálního. Prostě soukromá osoba si může říct, jak se jmenuje. Jo, jasně. A ještě se u toho musím zdržet, jestli ta reakce toho kasína nebo těch zaměstnanců toho kasína jako má protokol, že přijdou a řeknou: dobrý den, pane Janečku, vážíme si toho, že jste přišel, ale prosím, nehrajte. Ano. Máte třeba otevřený účet, ale do půlnoci, kdybyste odešel, budeme rádi. Jak to vypadá? Je to, ano, přesně tak, mají protokol. V Americe to funguje na velmi vysoké úrovni. Přijdou teda zaměstnanci a řeknou, že děkujeme vám za hru, ale vzhledem k tomu nemůžeme s váma hrát playček, a to je jejich svobodná volba v Las Vegas, v Nevadě je to prostě takhle. Takže řeknou, nedovolíme vás s váma hrát, můžete hrát ruletu nebo cokoliv jiného, a playček hrát nemůžete. Takže to je většinou velmi zdvořilé, často pozvou na drink. Pro mě úplně nádherný zážitek byl v Belážu, když mě vyhazovali. To byla situace, kdy já už jsem měl poslední den a měl jsem nějak odjíždět a měl jsem jenom svoji skutečnou občanku. Tak jsem řekl, to už jednou vyndal jsem, tak jsem vyndal občanku se svým jménem. A než jsem začal hrát, tak přišla manažerka kasína, vrchní manažerka, a přišla a že mě ráda poznává, že to je úžasný, že tam jsem, že používá můj software, kasína taky používá, takže že ho používá, a že dokonce, a to mě moc bavilo, že mi říkala, že mají moji nahrávku se mnou, asi rok starou, když jsem tam byl naposledy, a tu používají pro výuku krupiérů, jak hrají ty, co počítají karty, tak to bylo úplně největší lichotka, takže mě pozvala na drink na večeři, ale že teda hrát nemůžu. Tak to bylo extrémně pozitivní. A měl jsem teda i negativní. Dokonce i v Americe, jednou v downtown, tak tam za mnou přišel nějaký a byl agresivní a to, tak to se taky stalo, ale to je spíš mimo, jako to je výjimka. To, kde se to stalo, v Moskvě. V Moskvě tam jsem taky hrál, dokonce jsem se svojí první ženou, tu jsem taky naučil počítat karty, jsme spolu hráli v Las Vegas, a i v Moskvě, tak i dokonce tam vyhrožovali. Fakt? Když jí vyhazovali v Moskvě.
panečku, to jsou věci. Jak se jmenuje ten software? Je pořád ještě k dispozici? Není. Jmenuje se Statistical Blackjack Analyzer a pokud se chce podívat na webu, to pořád je SBA21 nebo Statistical Blackjack Analyzer. A je to software, který jsem teda vyvíjel, prodával, ale on už potom, když se dostal do jiného životní fáze, tak už ten custom support, něco, co člověk musel dělat, už se nevyplatil, tak jsem ten prodej zastavil. Jasně. Navíc se objevila konkurence, která už byla taky rychlá, takže... Takže toto byla vlastně vstupenka do určité finanční svobody? Ano, to byla vstupenka do určité finanční svobody, předtím jsem si viděl první netriviální peníze. Jo. No. A teďka, když jsi hovořil o své jako dětství, tak si říkal, chtěl jsem něco posunout, něco změnit ve smyslu jako angažovanosti, ve smyslu jako chci změnit společnost, chci být užitečný společnosti, nebo chci se zapsat do dějin, jak to bylo? No, jo, protože každý kluk sní o něčem. Jasně. Tak to tady... Já jsem sněl v tom, že být profesor matematiky a dělat vědu. To bylo, opravdu? No, od svých 5 let. Já jsem od svých útlýho dětství chtěl být matematik s jedinou výjimkou, a bylo krátké časové období několika měsíců, kdy jsem chtěl být zedník. Když se na baráku sedělo, tak jsem pomáhal zedníku. A bylo to skvělý. Bylo to skvělý, tak jsem chtěl být zedník. A si pamatuju, protože v té době já jsem nechápal, když jsem ho tátovi říkal, tak jsem vůbec nechápal, že on se to netvářil, že nebyl nadšený. Zapracoval jsi chvilku třeba na svém domě teďka někdy v posledních letech? Já jsem pracoval hodně v Ubertě, nejen na baráku, ale na chalupě, a to bylo docela takový, že tam si o tu lásku k zedničí nepřišel. Já jsem tam dělal taky něco s trámama, ale spíš potom první fázi šílený bourání, tak to byl období dlouhý, s kterým já jsem nesouhlasil vnitřně, byla to taková nesvoboda. Jeden z důsledků je, že obecně se jako třeba stavbama tak nevěduju. Svět už přišel o dobrého zedníka a nezbývá nic jiného. Máme tady reformátovaná demokracie. A bylo to takové to klasické víkend, jede se na chalupu. Ne, já nechci. Ne, pojedeš, musíš jet. To zná spousta lidí z domácnosti. No a my jsme to měli studijen galerii. My jsme v pátek hned po škole se vyjelo. Sobota vrátil se v neděli o půlnoci. Měli jsme s sebou navařený kastroly, takže jsme si dali akorát čas na oběd, který uvařil většinou bratr, jsem táta s náma. Jsme byli 3 a tam jsme drželi. V létě to byly samozřejmě zase týdny, že jo, když byly prázdniny. A já jsem s tím nikdy nesouhlasil a měl jsem pravdu. No kdo ví, jak se ty věci otiskují v budoucnosti, možná i tady někde, je pak posílená ta tvoje potřeba právě reformovat ty nedemokratické principy, posilovat, aby demokracie byla přirozená, aby mohla fungovat jako sdílená. Kdo ví, no to je to samozřejmě dohad. Určitě posílil nějaký odolnosti. Toleranční pružnost, nebo jak se tomu říká, jako, že člověk je schopen snášet nenaplnění svých potřeb a nějak si s tím prostě poradí. Ale nicméně teda jako dítě jsem chtěl být vědec, což se mi i splnilo. Já jsem byl po doktora, jsem ještě nějakou dobu v Rakouské akademii věd, pak jsem přednášel se na Matfisu, teď už nedělám ani to. Takže jsem překonvertoval to reformátora. Já znám dost lidí, kteří jsou přesvědčeni, že když někdo v něčem uspěje, že už je v klidu, že už prostě Usain Bolt ve chvíli, kdy prostě je světový rekordman, tak vždycky vyhraje, to je jasný. A tak stejně, že když už se společnosti RSE podařilo vytvořit algoritmy, které jsou schopné velmi rychle a velmi efektivně obchodovat na derivátové burze, tak už jsou chlapi za vodou a v pohodě. Ale to tak není. To je permanentní souboj se všemi ostatními konkurenty, kdo bude technologicky nejlepší. Je to tak? Jednoznačně. Ta konkurence samozřejmě rostla, dneska už je velká. A jak už jsem říkal, RSE už není na těch úplně těch nejčelnějších pozicích ještě s náskokem. Know-how RSE, pak dlouho nic, pak RSE, pak ostatní, tak to už samozřejmě zdaleka není. Ta konkurence je velká. No. A ty procesy, ty algoritmy, aby fungovaly, tak se musí neustále kalibrovat, updateovat, takže to je práce spousty lidí, která je intenzivní. A kdykoliv se může stát, teď třeba, že někdo přijde prostě s nějakým revolučním nápadem a RSE skočí na 10. pozici? Myslím, že ne, takhle skokově to nejde. Může mít někdo model, který se nějak vylepší, který třeba lepší a tak, jo, ale nebude to tak, že by najednou někdo udělal skokový objem, nebo je to velmi nepravděpodobný. Ten systém už je natolik efektivní, že tam není prostor
Skoro určitě ne pro něco úplně radikálního. Zajímavé je, že nikdo z těch lidí v mém okolí, se kterým jsem si povídal o tobě, mi neřekl, že jsi ekonom, nebo že jsi člověk, který, že by tě vnímal jako člověka, který se vyzná v ekonomice. A mě by přitom velmi zajímalo, co si myslíš o současném stavu prostě světových financí. Co si myslíš, že s ekonomikou bude? Navíc koronavir s tím do toho vnesl dynamiku neuvěřitelnou. Jaký je tvůj odhad? I s investicemi, které děláš, musíš mít představu, proč, kam dáváš jaké peníze. Já jsem ve svém blogu, který jsem psal v březnu, jak se objevil koronavir, tak jsem charakterizoval koronavir jako rozbušku, jako biologickou rozbušku změn, globálních změn, ekonomických, politických všech, a to, co jsem napsal v tom březnu, tak zatím si plně stojím. Myslím, že se mi to podařilo trefit úplně přesně. A je to tak, že zde vlastně máme, já bych řekl, brouček, který vlastně ani není až tak hrozný, ale který se díky marketingu udělal největší nebezpečí pro tuto planetu. Mm-hmm. A je to teda šílený marketing, a je to extrémně nebezpečí v těch důsledcích, který to má, v důsledcích ztráty svobody, takových nesmyslů jako zavírání škol, prostě úplně neobhajitelných opatření pro něco, co ve skutečnosti je těžší chřipka. A je to považuji to za veliký problém. Na druhou stranu ale, to je také velká příležitost, protože je to právě ta rozbuška, že lidé byli vlastně nuceni, jsou nuceni vystoupit ze svých komfortních zón, poznat, že se dá žít i trošku jinak, což pro mnoho lidí může být velký objev. Vlastně ten strach jsou manipulováni strachem. A já doufám, pevně věřím, že se to nepodaří, že se nepodaří tady ta celosvětá hysterie, aby měla globální destruktivní dopad. A pokud se to nepodaří, tak to naopak vybude imunitu. Že lidé budou více odolní. Ve smyslu mentální imunity, mentální a imunity, osobnostní tak, imunity. Ano, tak děkuji za upřesnění. Ano, mentální osobnostní imunity vůči strašení. Protože já osobně uvažuji, a o tom jsem mluvil již před korona dávno, že největší riziko pro lidskou společnost dneska je strach. Zneužití strachu. Strach, který je historicky samozřejmě vznikl evolučně, abychom přežili, který byl nutný pro to, abychom utekli od divé zvěře. Je to jedna z nejstarších emocí, je to jedna z nejstarších emocí, která existuje. Ta emoce se dá širým způsobem zneužívat a ty strachy už dneska často nejsou podstatněné. Ty biologické strachy už nemají moc význam. Jsme nikde jinde, ale pořád je máme zakodováno. A jsou prostě metody, jak lidé tímto způsobem manipulovat a zneužívat. A proto si potřebujeme vyvinout právě tu odolnost proti tomu. Můžu k té ekonomice se vrátit. Co si myslíš, že se bude dít se světovou ekonomikou? Hypotéza, jen tak prostě povídáme si, nehodlám to, že bychom se za rok sešli, já bych si jim tloukl o stůl, vůbec ne. Tvůj subjektivní pocit, co se během dvou let může stát s ekonomikou? No, je docela, ta hrozba naštěstí není tak velká, takže je pravděpodobné, že nastanou nějaké recese, nebo budou pokračovat recese, neměly by snad být tak hluboké, protože skutečně ta hrozba není velká. To je nějaký střednědobější pohled. Dlouhodobý pohled má ten problém, že třeba to, jak se třeba dopad na školství, a to je to špatně, že dlouhodobě ten ekonomický dopad by mohl být mnohem horší. Ale já bych se chtěl říct jednu věc. Já jsem přesvědčen o tom, že v dnešní době my jsme na křižovatce. My jsme skutečně na křižovatce dějin. A ta jedna cesta je ekonomický sociální marasmus, který hrozí, protože ten systém i před koronou byl neudržitelný, a i teď je. A vlastně teď korona bohužel jeden z těch blbých důsledků, že se kácí víc pralesů, kde je v Jižní Americe, protože je méně kontroly a tak dále. To jsou ty negativní věci. A pokud podlehneme těm strachu a necháme se zmanipulovat těma strukturama, které nás nějakým způsobem řídí a neefektivně, nesmyslně, tak prostě ten systém skutečně civilizace zkrachuje. Takže já vidím tento katastrofický scénář. Ale naproti tomu je právě pozitivní scénář, který je scénář pravého opaku. A to, že se jako lidská společnost dokážeme zpamatovat, že ty strachy odhodíme a budeme schopni se jako lidé propojit. V první fázi jako lidé, kteří jsou vědomí, kteří je těžší zmanipulovat, a začnou se propojovat a začnou oni ovlivňovat ty masy, tu skupinu.
A to je podle mě mého přesvědčení úkol dnešní doby. Využít sociální sítě, který svýho algoritma jsou špatně, ale využít nastoupit. A jako nástroj jsou skvělé. Jako nástroj mohou být skvělé, respektive my můžeme vytvořit novou generaci sociálních sítí. Jejich účelová funkce nebude maximalizovat prokliky, a jejich účelová funkce právě bude komunikace a nalezání konsenzus. A to umožňování dialogu, to je to, co mě nesmírně chybí. Přesně tak, dialog. My máme technologie, které nikdy v historii lidstva nebyly. My máme díky informační technologii, díky tomu propojení, díky i dalším technologiím, my jsme schopni dosáhnout toho, aby lidé nemuseli trpět a hladovět. Ta možnost tady je. Neumíme se to propojit a udělat, a ty technologie už máme. Umíme to procesně. Takže jediné, co vlastně zbývá, je naučit se myslet a cítit, řekněme. Takže naučit se myslet, a to je možná důležité, ne pouze cítit, ale obojí, cítit i myslet, nejít do extrému, že najednou nechceme myslet, ale to je zase jiné téma. A takže naučit se myslet i cítit a důvěřovat si a propojit se s lidma, kteří si tu důvěru zaslouží, a tak takovýmto způsobem začít komunikovat. Změnit volební systém, klíčový nástroj pro svobodu a demokracii. A těch nástrojů je teda víc, ty sociální sítě a tak. A pokud se nám to podaří podchytit včas, a toho času moc není, tak uděláme skokovou změnu, skokovou evoluci, jak to zní jako paradoxně, skokovou změnu v naší evoluci a budeme schopni nastoupit do světa, který funguje na jiných principech. Na principech hodnot, na principech podpory, přátelství, spolupráce. A to je prostě to, co je dneska potřebí a rozhoduje se teď, rozhoduje se. Já jsem přesvědčil o tom, že ty kritické měsíce jsou letos a příští rok a vychází to krásně na rok 2021. Já jsem o sociální singularitu, tento proces nazývám sociální singularita 21 a já jsem o tom hovořil již před 5 lety. A řekl jsem rok, možná si vzpomínáš, jsem rok 2021. Takže. Je to pravda. Nesmírně zajímavý moment. Matematik hovoří, musíme myslet a musíme cítit. Hodně lidí má zažito, že kdo je matematik, to je tabulkový typ. Tam nejsou emoce, to jsou prostě čísla, tabulky a tam se to musí všechno jasně říct. Jak to máš? Jak jsi to mýval? No, to je velmi důležitá nebo zajímavá věc z mého pohledu. Já jsem skutečně kdysi, když řeknu historii před 15-17 lety, tak já jsem byl člověk, který byl přesvědčen, že jediné má smysl přemýšlet, racionálně přemýšlet pro účely biznesu, práce, ve firmě a tak dále. A bylo to efektivní? Bylo to třeba efektivní, tehdy. Ale uvědom se, a tomu jsem došel, že i v těchto aplikacích má smysl používat intuice a emoce. Že ty emoce jsou nedílná součást všeho. Že nedílná součást řízení firmy jsou emoce. A pokud to člověk dokáže ty svoje emoce dobře uchopit a přidat tímto racionální myšlení, intuici, podpořit racionální myšlení, tak to je ta největší synergie, která podle mého názoru existuje. Takže si můžeme představit vlastně náš prostor jako jedna složka, ta racionální myšlení, matematika jako vlastně odraz toho. Já to považuji za jakousi kostru našeho vesmíru. Něco, co je pevné, něco, co je neměné. Matematika je neměná, nemůže nikdo přijít s jinou matematikou. Prostě dva lidi z různých kultur budou mít jedno tvrzení, musí se shodnout, jestli pravdivé nebo ne, případně najít chybu. Jo? Není to kulturní záležitost. To je pevná, to je jako kostra v našem vesmíru, která je živá kostra, vyvíjí si, ale ty základy jsou neměné. A vedle toho tomu přichází ta druhá složka, ta druhá ingredience naší existence, a to je naše cítění, naše emoce, naše intuice. A vlastně my svými životy, svými slovy, představami, svým myšlením a cítěním spolu vytváříme náš svět. A vlastně na té kostře, na té matematické kostře, která je jemná, tady se jemně prohlubuje matematika, bo to kostra jemně do prostě nejjemnější kostiček a tak dále. Takže na této kostře našem vesmíru my vlastně tvoříme. Svými emocemi vytváříme hodnoty a to jsou jako, můžeme si představit, jakési květy, nebo, a které se mění, které jsou proměnlivé, které mohou odrůstat, odrůstat nové. Takže já takhle vnímám vlastně náš svět jako tyhle ty dvě základní složky. Racionální, matematika, neboli teda také možná můžeme říct mužský princip, ta emoční, nádherná, ten ženský princip, a k tomu samozřejmě, abychom to měli dohromady, potřebuje energie, aby to všechno fungovalo. No,
To je tak romantický uzavření jako toho tématu, že kdyby někdo pochyboval o tom, zda jsi jednoznačně tabulkový typ, tak tímhle je to jasně dané. Ty jsi dostal k tématu, které jsem chtěl taky otevřít, ale dneska už to neudělám. Ale poprosím tě, jestli bychom se mohli domluvit, že to někdy v budoucnu natočíme. A to jsou vztahy. Mm-hmm. Protože rozhodně jsi reformátor sociální. Mm-hmm. Když jsme se spolu poprvé, a to bude taky těch 5 let, mm-hmm. bavili o polyamorii a mm-hmm. o nemonogamních svazcích, tak to byla nesmírně zajímavá debata. Mm-hmm. A x lidí ti křivdí, protože říkají, to je takový ten chlap, co by chtěl mít víc ženských, jako spousta jiných a hotovo. A to není pravda. A ty moc dobře, tak nikdy nebylo. To přesně je... tak, přesně tak. Ty dáváš naprostou svobodu i ženám. Ano, jako. Jednoznačně. A pomalučku se to mění, já to tak občas nahazuji při setkání přátel a dřív jako ženský se čertili a chlapi tak jako byli pobaveni a teď ženský začali říkat, ale to je přece dobrý, to je přece fajn. Takže to je téma a není to šovinistické téma, je to navýsost aktuální téma. Například i psycholog Jan Vojtko, partnerský terapeut, tak právě hovoří o polyamorii jako reálně nastupující formě svazku. Myslíš, že by si sněli našel čas, abychom si i o tomto mohli povídat? Určitě. Skvěle. A díky, a to bychom možná mohli udělat i párově. No, to je tak, nebo rovnou si víc, že by se sešlo lidí. No uvidíme, jak uvidíme, co naplánujeme. Každopádně mnohokrát děkuji za tento rozhovor a těším se teda na příští setkání. Tak, a pozdravili. Taky děkuji. Ahoj.